Beni böyle
Eski günler geçti, sensiz hayat zor geldi, anlamıyorsun. Yeni günler geldi, unutamadım seni, özlüyorum. Eski günler geçti, sensiz hayat zor geldi, anlamıyorsun. Dědečkové a strejdové. Ano. Tím znamením kříže vám byl přijat do společenství věřící. Proto, když na začátku, zeptám se vás, milí kmotři, budete pomáhat rodičům, aby Ivan, který je přijat do společenství věřící, v této víře žil, a vy ho budete podporovat? Ano. Dobře. S tím vaším souhlasem teď budeme společně prosit, aby Bůh nás vyslyšel. Po každé přímluvě budeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za toto dítě dej mu účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Pane, prosme. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosím tě, vyslyš nás. Oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle. Oroduj za nás. Svaté Antoníne. Oroduj za nás. I všichni svatí světice Boží. Oroduj za nás. Teď pomážu čelíčko Ivana po svatém oleje. Ten olej ho bude chránit. A tak zároveň v tom oleji je ta Boží síla. Poprosím tak trošičku ty čelíčko. Nazvednout.
se vás bojím. Tak, teď poprosím, aby kmotr zapalil křestní svíčku od Paška. Prosím, už tady zůstaňte. A teď prosím. A kmotřenku poprosím. A rodiče, ať přijdou tady blíž. Pojďte. Pojďte z té strany. Tak, křestní svíčka je symbolem světla. A to světlo, prosím, orodujte v srdci Ivana. Bílé rouško je znamením čistoty a důstojnosti. A je vám právě dnes přijímá druhé občanství, to je to nebeské království. Královské, tak prosím, kmotři, chraňte v srdci to světlo a tu důstojnost v srdci Ivana. Vyznáme svoji víru a zřekneme se svého ducha a pak Ivan bude pokřtěn. Budeme odpovídat třikrát ano, třikrát věřím. Ptám se každého z vás, zříkáte se svého ducha? Zříkám. Zříkáte se toho, co se pyšní? Zříkám. A všeho, co působí? Zříkám. A teď budeme odpovídat všichni, prosím, i maminka, i tatínek. Tatínek se ještě vůbec neozval za 30 let. Věřím, třikrát věřím. Věříte v Boha Otce všemohoucího stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista? Věřím. Věříte v Ducha Svatého? Věřím. Tak věříme, tak věří církev a v této víře i vám bude pokřtěn. Poprosím, aby... Dobře, tu bílé roušku můžete položit tady k motře. Ano, vám pomůžu. Super. Děkuji. Já mám teplé ruce, nebojte se. Ivane, já tě křtím ve jménu Otce. I Syna. I Ducha Svatého. Amen. Co říkáš? Jo, že se mu to líbí, dobře. Tak, teď se pomodlíme modlitbou, kterou nás naučil Pán Ježíš Kristus. A v té modlitbě prosíme za vaši rodinu, za té krásnou oslávu, která vás čeká odpoledne, ať to přežijete. Otče náš, jen jsi na nebesi, posvěd si jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A nás do pokušení, ale zbav nás zlého. Ať dobrý Bůh vám žehná a udělí každému z vás křížek na čele. Třenko, Gizela. Gizela. Tak, pojďte na Třenko. A teď vás poprosím, abychom šli tady na schody a uděláme si takové. Židoci s Jeljom a kresňaťko s Anđom. A kone zrado dikhel, ta peskele zmilel. Mami. Bero, mami, bero, prič. Что на
Tato, ale ona ještě musí dom
takže prosím vás za prokora. Thank you.
Oh!
Yeah.
Tak ide na to, no. Tak ide. 1000, 2000, 3000, 4000. 500. 500. Potlesk, no, poprosím. Takže sa nehambíte, no, tak poprosím, no. Bratranec? Čuník? Čuník? Tam je. Tam. 2000. Rozpojí Čuník. Takže, malíme. Další. Jaký bratranec Kalo? Bratranec Kalo? 2000? Tina? Ale pánové, trochu klud, no a počúvajte to tak, ne? No, klud! Tina, sestřenice! 1500! 1500! Babička, 1000! Strejda, 500! Strejda, další, 1000! A ja co? Bratranec a strejda, Mirek. Hej, kde to porovnal? Takže 1000, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 15, 17. Bratranec, 1000. Teta, 2000. Takže teta 400, další teta 1500, takže sestřenica, strejda, švákr, dalo by se říct, 1000. Štuchaj, 1000. Kača, ježi, takže, teta, 1000. O, další 500. 1000. O, pardon, 1000. 1500. Pepikova strana, tata. Jako švagr a celá rodina. Ivo, tata. Ivo a děda. Tata. 15. A pije pršutlokat. No a tam bibi a mám, ej, voský bibi. A krsto. Máme na 15. 15, no. A odávi 1000. A odávi či mu to korolo, no ja čo z vlasti. Kadega, kere, 1000. Kamala parna taška. Čivo keci, 1000.
Jest ja na krzyknął. Ja na maro. Ojo, my sam doszko do czapo, korporo, i to tyle nie naszą. Ezero. Ja na maro podnikatel jest bardzo podnikatel jest na krzyknął. Tu jest zera. Na zdrowie sam. Maro! 15 cm! Maro, patrzcie! 15 cm! 15 cm! Także, sestrzenice, haże, 1000! Takže děkuji všem přítomným, bavte se hezky. Je ještě bratr, nejmladší bratr, haže kolik? 3000? Ježi, no to jsem nej, kde jsi to viděl, člověče? Takže nejmladší bratr hodil 3000. Takže děkujeme vám moc krásně všem přítomným, bavte se hezky a užijte si večera. Takže udat si jedem a budeme bavit rodinu dál. Jedem, takže nás... Thank you.
Oh,
Můžete přijít na sál? Takže, Čulík je tady vyřešený, chtěl bych se hodně štěstí zdravit, narozeniny, hodně lásky a jak byste chtěli kusíčku řeknout? Takže solo pro Čuníka dám tady. A chci Slaňák pro jeho ženu a pro jeho synovca. Takže že jsou tady lásky. Yeah.
bereš si mě za manžela v dobrém i zlém.